Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates u dnešního speciálního videa. Měl jsem totiž možnost se o Bitcoinu a obecně kryptoměnách pobavit s Lukášem Kovandou. Lukáš Kovanda je jeden z nejznámějších českých ekonomů. Je to hlavní ekonom Trinity Bank, člen Národní ekonomické rady vlády a taky analytik při OSN. A pokud má videa sledujete pravidelně, tak víte, že já ji tady často zmiňuji. Lukáš Kovanda je totiž aktivní na Twitteru a často tam píše mimo jiné právě o Bitcoinu. A v poslední době tam třeba komentoval různé výroky centrálních bankéřů na téma Bitcoin a obecně kryptoměn. A právě centrální bankéři a jejich pohled na Bitcoin a kryptoměny a nějaká možná budoucí regulace byly hlavní témata dnešního rozhovoru. Já už to ale nebudu zdržovat a můžeme jít rovnou na něj. Já bych se vás chtěl zeptat, my jsme v poslední době slyšeli docela dost výroků ohledně Bitcoinu od centrálních bankéřů a různých politiků a oni vesměs byli spíše negativní, některé měli až takový, řekněme, ironický nádech. Šéfka ECB mluvila o tom, že je to funny business. Tomáš Nizecký z České národní banky zase říkal, že mu to připomíná plastová C-čka, tu éru sbírání těchto plastových C-ček. A vy docela dost komentujete Bitcoin teďka na Twitteru a zmiňoval jste právě i tady toto, tady tyto výroky. Mohl byste to nějak rozvést, co se o nich vlastně myslíte? Tak ty výroky samozřejmě znějí z úst převážně tedy centrálních bankéřů a je zřejmé, že centrální bankéři nebudou Bitcoin či jiné kryptoměny nějak zvlášť vítat, protože pro ně potenciálně představují konkurenci až možná i ohrožení, protože samozřejmě pokud by se tyto kryptoměny více rozvinuly a samozřejmě nejvíce k tomu má nakročeno právě Bitcoin, tak by to znamenalo úplnou změnu paradigmatu neboli změnu modelu fungování celého centrálního bankovnictví, protože centrální banky by pak získaly konkurenci v podobě měny, s níž není možné tak volně manipulovat, jako je to možné s tou takzvanou fiat měnou, neboli tedy s papírovými penězi, které jsou kryty nikoli algoritmem a nějakou omezenou nabídkou, ale které jsou kryty pouze důvěrou obyvatelstva a tím, že tedy právně je vymáhána platba v nich a přijímání plateb v nich, výplata mest, daní a tak podobně. Myslíte si, že takovéto výroky, protože oni nezaznívali jenom, jak jsem zmiňoval, ty C-čka, třeba funny business, ale hodně se zmiňuje třeba i nějaké praní špinavých peněz, používání kryptoměn na drogy a podobně. A když se potom koukneme na nějaké studie, které dělali i různé, řekněme, jakoby nějakým způsobem společnosti, kterým se dá vážit a kterým se dá věřit, nejenom nějaké krypto, řekněme, kdybychom chtěli jakoby to nějak specifikovat, nějaké kryptofanoušci nebo něco takového, ale opravdu seriózní společnosti dělali výzkumy, že co se týče nějakých transakcí obecně v kryptoměnách, tak na nějaké praní špinavých peněz, terorismus, drogy se používají v současné době zlomky procent a pořád to klesá. A přitom je to hodně zmiňované právě i nejenom médií, kde to relativně chápu, ale řekněme i třeba těmi centrálními bankéři. Myslíte si, že to je tím, že třeba se právě hodně oni koukají do minulosti, kde to třeba bylo víc, že nejsou dobře informovaní, anebo že třeba Bitcoin a kryptoměny obecně opravdu představují tak velkou hrozbu pro společnost právě co se týče praní špinavých peněz, drog? Já nemám pocit, že by kdykoliv v minulosti byl Bitcoin nebo nějaké jiné kryptoměny nějak spojovány s touto kriminální činností, s praním špinavých peněz. Samozřejmě nelze to vyloučit, asi se dějí dílčím způsobem takové věci, ale to se děje v případě těch papírových peněz samozřejmě také a rozhodně to nikomu nevadí a nikdo nevolá po nějaké jich ještě tuší regulaci. Takže myslím si, že je to taková příprava palebná na to, aby tedy mohl být Bitcoin regulován, aby tedy byl v zárodku, protože stále je to mladá měna, jaksi potlačen, aby tedy centrální bankéři nepřišli o svůj monopol na vytváření peněz, protože oni ten monopol mají v tom smyslu, že jednak tedy přímo vytvářejí peníze, ať už tedy fyzické či elektronické, a jednak také udělují licence bankám, které pak v rámci své úvěrové činnosti také vlastně peníze vytvářejí, byť tam to už jsou vyloženě ty peníze elektronické. Takže samozřejmě tento monopol, které centrální banky potažmo stát mají, by mohl být narušen Bitcoinem a dalšími kryptoměnami a samozřejmě hledají se různé záminky pro to, jak tedy Bitcoinu přistřihnout křidélka v případě, že by se nějak výrazněji jaksi rozšířil. Zatím nepředstavuje takovou hrozbu, ale vzpomeňme si, jaké halo vyvolalo to, když Facebook před nějakou dobou oznámil, že uvažuje o své vlastní digitální měně Libře,
A to se tehdy hned v zárodku setkalo s velkou kritikou politiků, protože si uvědomili, že jestliže by tedy Facebook měl měnu a obsluhoval by touto měnou všech, tak dneska už jsou to takřka 3 miliardy uživatelů na celém světě, které Facebook má, no tak to by byla obrovská výzva pro ty tradiční konvenční zaběhnuté měny a ohrozilo by to v konečném důsledku i moc politiků, vliv státu a to samozřejmě by mohlo mít nedozírné důsledky. Takže proto v případě Facebooku a Libry se zalekli hned, ale ten Bitcoin je proti tomuto stále velmi, stále prostě malinký, titěrný, až bych řekl. Jeho tržní kapitalizace celková zatím nedosahuje tržní kapitalizace dokonce některých byť největších světových firem, takže z tohohle hlediska zatím nepředstavuje hrozbu takovou, jakou třeba byla potenciálně ona Libra, ale jestliže by dále tedy rostla jeho popularita a nyní víme, že se o Bitcoinu hodně mluví opět, tak už by tu výzvu znamenal a politici už nyní si připravují půdu pro to, aby pak mohli nějak zdůvodnit svůj pokus o regulace. Byť je samozřejmě otázka, do jaké míry je možné Bitcoin a jiné kryptoměny opravdu účinně regulovat. Na to bych chtěl právě navázat, co se týče těch regulací, protože mám na takové ty dvě otázky, nebo dva typy těch otázek. Jednak, co si myslíte, že by bylo ideální, co se týče těch decentralizovaných měn za regulace, protože samozřejmě centralizované měny jako Libra od Facebooku, tam je to trošku něco jiného, u těch decentralizovaných ty regulace jsou přece jenom trošku složitější na nějaké vymáhání a podobně. A kam se to třeba v následujících letech může obrátit? A naopak, co si myslíte, že se doopravdy stane? Ne to, co by se podle vás ideálně mělo stát, ale kam se třeba ty regulace posunou? A jestli si myslíte, že tam třeba může být i rozdíl mezi, řekněme, třeba Evropou a Amerikou? Protože co já to tak sleduju, tak mi přijde, že se tady začíná pomalu dělat nějaká mezera v tom, jak se na kryptoměny dívá ta evropská strana a třeba ta strana, řekněme, Spojených států. Mně se v tomto hledu líbí postoj České národní banky, která myslím si, že je dosti osvícená v případě Bitcoinu. My jsme dokonce už někdy v roce 2015 pořádali na půdě České národní banky konferenci o Bitcoinu, v té době zcela nebývalý úkaz, aby tedy na půdě centrální banky byla takováto konference, ještě v době tedy, kdy Bitcoin nebyl příliš znám širší veřejnosti, byla to, myslím si, povedená akce a ukazuje to, že skutečně už od samého počátku postoj naší centrální banky, musím pochválit, byl osvícený, myslím si, že osvícenější než přístup řady dalších centrálních bank a regulačních autorit či politiků. A ten přístup je shrnut v hesle České národní banky, které často uvádí v případě tedy Bitcoinu, a to je nechat být, neregulovat, ale zároveň také jasně občanům říci, že to je na jejich vlastní triko, že je to extrémně nebezpečná spekulativní věc a prostě nějak regulatorně zvlášť do toho nezasahovat. Ať se ta měna, kryptoměna, pokud na to má, rozšíří sama, získá si popularitu sama a zároveň tedy ať není nijak regulována a současně pokud se někdo spálí investicí do Bitcoinu a pokud přijde o své peníze, ať také jasně je deklarováno, že stát nebo centrální banka jej prostě z brindy tahat nebudou. Mně se osobně tento přístup líbí, protože dává jasnou zprávu vlastně uživatelům Bitcoinu, že tedy mohou si s tímto hrát. Česká národní banka, jak se správně řekl, hovoří o Bitcoinu jako o C-čkách. To je samozřejmě věc, která je věcí nějakého názoru subjektivního, já si nemyslím, že to jsou C-čka, ale zároveň tedy Česká národní banka jasně říká, hrajte si s těmito C-čky, ale v případě tedy, že se spálíte, tak my vás z té kaše tahat nebudeme. To si myslím, že je tedy přístup správný a je otázkou, zda mohou jiné banky centrální nějakým způsobem uplatnit podobný přístup. Já si to bohužel nemyslím a myslím si, že ty regulace budou tvrdší. Ony v krajním případě mohou vlastně vést opravdu k drakonickým opatřením typu toho, že prostě nebude možné směnovat Bitcoin nebo jinou kryptoměnu za konvenční měnu a to samozřejmě by byla obrovská pohroma, řekněme, pro celý ten trh kryptoměn, ale podle mě by to neznamenalo nutně jejich konec, protože jestliže se vytvoří ekosystém
a lidé budou prostě Bitcoinu či jiné kryptoměně věřit, tak a tomu algoritmu, tak on může fungovat zcela nezávisle na tom konvenčním světě, ale já v tuto chvíli nejsem schopen dohlédnout všeho toho, co jsou vlastně vlády a centrální banky schopny učinit za tím účelem, aby nějakým způsobem přistřehli křidélka, jak říkám. A já právě sleduju hodně váš Twitter a vy tam v poslední době Bitcoin zmiňujete opravdu často. Řekl bych, že tak každý třetí tweet třeba skoro se týká Bitcoinu. A když jsem se koukal do minulosti, tak v minulosti to zas tak často nebylo. Je to tím, že se teďka Bitcoin hodně omílá v médiích, protože samozřejmě lítá mu cena, dostal se na 40 tisíc dolarů a podobně. A nebo i pro vás vlastně změnil jste třeba názor na Bitcoin, nebo stal se pro vás Bitcoin třeba důležitějším, zajímavějším díky toho, co se stalo třeba v posledním roce? Já myslím, že ten můj Twitter je takový samozřejmě reflektující to, co se momentálně hodně diskutuje ve světě, takže určitě já sám podléhám v těch svých tweetech nějakým módním vlnám. Kdybyste roloval hodně dlouho někam do roku 2013 nebo pak třeba do roku 2017, tak byste shledal, že i tehdy vlastně byla intenzita toho mého tweetování o Bitcoinu vyšší, 2013 tedy v době té prvního takového růstu cen, pak v roce 2017, kdy se nafukovala bublina a je to tedy věc, kterou já beru jako samozřejmě i z hlediska popularity toho Twitteru, protože samozřejmě lidé, když píšete o Bitcoinu a zrovna se o něm hovoří, tak jaksi mají tendenci pak vás více sdílet a tak dále. A osobně si myslím, že to, co se skutečně nyní na přelomu roku dělo na Bitcoinu, a to je další důvod, proč jsem o tom tak intenzivně psal a píšu, je prostě to, že v historii finančnictví takovýto růst ceny nemá příliš obdoby. Takže skutečně i z hlediska jaksi finanční historie je to věc, která může vstoupit do učebnic a proto je pro mě atraktivní o tom psát v přímém přenosu a nic jaksi atraktivnějšího se v té době nedělo, takže z tohohle hlediska si myslím, že to má opodstatnění, ale samozřejmě je tam i ten faktor prostě toho, že je to momentálně hodně sledované téma, protože Bitcoin stále spoustu lidí zajímá, spousta lidí se mě ptá, lidé i třeba už důchodového věku, co to Bitcoin je, jak do něj investovat, takže jaksi je tu podobný efekt jako v roce 2017, kdy opět celá veřejnost hovoří o Bitcoinu a všichni se zajímají o to, jak do něj investovat, samozřejmě ti, kteří do něj ještě neinvestovali. To mě teďka napadlo, když jste zmiňoval, že se vás hodně lidí ptá, tak na co třeba odkazujete lidi, kteří se opravdu vůbec nevyznají, nemají třeba ani nějaké pokročilejší ekonomické vzdělání, máte nějaké, řekněme, oblíbené autory, nějaké knihy, na které odkážete, nebo co jim vlastně říkáte, když by za vámi přišel nějaký člověk, který o Bitcoinu nic neví, chtěl by do něj začít investovat, co byste mu doporučil si třeba nastudovat nebo zjistit? Těch zdrojů je celá řada, opravdu, jak správně říkáte, do Bitcoinu je třeba investovat jenom při dostatečné znalosti a expertíze té věci, protože je to věc, která je složitá, je komplexní, zbíhají se v ní faktory ekonomické, finančnické, kryptografické, vývojářské, z hlediska samozřejmě softwarového vývoje. Takže je to opravdu věc, která není na nastudování na jednu hodinu a musí člověk proniknout do té problematiky a kdo do ní nepronikne a nerozumí Bitcoinu, či jiné kryptoměně, tak si myslím, že není úplně rozumné, aby investoval, protože obecně si myslím, člověk má vždy investovat jenom do toho, čemu rozumí. Investovat do nemovitostí je určitě snazší, protože každý si ten dům může jít prohlídnout nebo byt i do těch akcí vlastně, tak si přečtěte výroční zprávu té příslušné firmy, do níž když akcí investujete a v zásadě si pak přečtete nějaká doporučení analytiků třeba a jdete na to, ale ten Bitcoin stále je něco nehmatatelného, co je zahaleno určitým závojem, tajemství a je nejednoznačné vlastně, jak se bude jeho cesta ubírat i z hlediska, jak jsme o tom hovořili, té regulace a přístupu vlád a centrálních bank. To na jednu stranu je činí velice zajímavým, třeba z mého hlediska, na druhou stranu je to proto extrémně spekulativní věc a každý investor, který chce investovat do Bitcoinu, tak by toto všechno měl obsáhnout a měl by tedy to dobře znát. No a těch zdrojů je přehršel asi nelze doporučit jediný, protože
Jsou to skutečně jaksi díla, texty z různých oborů, jak říkám, kryptografie, finančnictví, ekonomie. Já samozřejmě vždy jsem tíhnul k té liberální ekonomii s minimem zásahu státu, k rakouské škole ekonomického myšlení, k konceptu denacionalizace měn. A to si myslím, že Bitcoin do určité míry právě může být takovou měnou, která vlastně ten element denacionalizace v sobě má, jak si ukryt, proto jeden z mých prvních článků právě na téma Bitcoin někdy před 8-9 lety byl právě i ve vztahu k tomu konceptu denacionalizace měn, to znamená jakési odstátnění měn, které předznamenala, nebo které předznamenali někteří autoři rakouské školy. Takže z tohle hlediska vlastně je těžké a žádá si to čas prostě proniknout do těch kryptoměn a asi každý by si měl v tomto ohledu najít svoji cestu. Já nemám nějaké jednoznačné jedno doporučení, spíš tak sledovat celý ten vývoj, celý ten cvrkot, jestliže člověk opravdu tomu věnuje dostatečné penzum času, tak nakonec natrefí na autory, kteří mu budou konvenovat, jimž bude rozumět, s nimiž se shodne, který ho poučí, kteří zároveň mu dají dostatečnou expertízu a pak tedy bude moci svoji vlastní hlavou do Bitcoinu investovat. A v případě, že to nedopadne, tak aspoň nebude mít výčitky, protože všechno naše investování by mělo být řízeno ne na základě toho, co nám řekne nějaký analytik, nějaká mluvící hlava v televizi, ale to, co my vlastní hlavou uznáme jakožto nejlepší věc k investování. A na závěr úplně takovou otázku. Mě hodně lidí posílá často rozhovor s Alenou Schillerovou, se současnou ministryní financí. Z roku 2019, kdy se jí komentátor nebo moderátor zeptal právě na Bitcoin, respektive on jí řekl něco ve smyslu, že tehdy 2 Bitcoiny mají hodnotu asi 500 000 korun. A šlo vidět, že Alenu Schillerovou to úplně překvapilo. Ona i sama říkala, že to je teda překvapená, že to jako nevěděla. A mě teď zajímá, jestli si myslíte, že je Bitcoin opravdu, vy jste zmiňoval, že je pořád malý, že je menší než plno třeba některých i firem amerických velkých, co se týče tržní kapitalizace, jestli je Bitcoin opravdu pořád tak malý, aby to třeba nemuselo, řekněme, zajímat ani lidi v ekonomii typu ministryně financí, a nebo jestli je to něco, co by aspoň třeba ministryně financí řádově měla vědět, kolik stojí, a nebo teoreticky, jestli se to třeba od toho roku 2019, ze kterého je ten rozhovor, změnil, jestli v roce 2019 to třeba bylo trošku jinak a v roce 2021 už zase Bitcoin získal na nějakém významu. Bitcoin zatím určitě na významu získává, to je vidět i z toho vývoje nyní na přelomu roku. Zatím si myslím, že je to spíše věc, kterou by se měli. No já určitě nechci navádět centrální banky nebo vlády, aby se zabývaly Bitcoinem. Jak říkám, měl by fungovat přístup České národní banky, nechme to být. Ale je mi jasné, že to je dost takový idealistický, naivistický přístup, že zřejmě tedy ty autority státní nakonec budou nějakým způsobem se o Bitcoin a jiné kryptoměny stále intenzivněji zajímat. A logicky první na ráně, kdo by se měl tím zajímat, je spíše tedy ta centrální banka, nikoli ministerstvo financí, ale i ministerstvo financí z hlediska třeba právě toho vámi zmíněného zákona nebo legislativy týkající se praní špinavých peněz, tak samozřejmě do toho má co mluvit. Takže já si vzpomínám na onu konferenci před 6 lety v roce 2015, tak tam také byl zástupce ministerstva financí. Takže ministryně financí určitě by měla vědět o Bitcoinu něco, ale zase když nebude vědět, tak z mého hlediska vlastně to není nic špatného, aspoň nebude jej regulovat. Nicméně, jak jste zmiňoval právě Christine Lagardovou nebo jiné světové politiky centrální bankéře, tak je zjevné, že prostě Bitcoin je zajímá a že tedy stále více pronikají pod povrch, zajímají se o to dění v tom kryptosvětě stále intenzivněji. Jsou tu i pokusy samozřejmě centrálních bank státu vydávat své digitální měny, což je mimochodem velmi zajímavá scéna, která se otevírá, která může zamíchat jaksi kartami na poli těch kryptoměn typu Bitcoinu.
Takže ten vývoj v těch příštích letech bude určitě nesmírně zajímavý a ministři financí budou muset prostě Bitcoin znát, protože to je naprosto ojedinělý fenomén a zároveň fenomén, který ohrožuje. Je, lépe řečeno ohrožuje státy a centrální banky. A jak se říká, poznej svého nepřítele, takže jakkoliv bych si přál, aby si svého nepřítele nevšímali, aby tedy nepřítel mohl co nejdéle nerušeně růst, tak si bohužel myslím, že se to nestane a že budeme svědky stále intenzivnějšího zájmu úřadů, regulátorů, vlád, centrálních bank o to, jak Bitcoin funguje a budou se snažit nalézat způsoby, jak jej skrotit, dostat pod svoji vlastní gesci ochranu, jak se k nám budou říkat, ale spíše tedy, aby mu přistřihovali křidélka a nenechali tedy jej rozrůst do rozměru, který už by je ohrožoval. Super, tak jo, já ještě jednou děkuju za váš čas, hlavně za vaše odpovědi a doufám, že to třeba budeme moci ještě někdy zopakovat zase na nějaké aktuální téma, co se týče kryptoměn. Ještě jednou děkuju a ať se daří. Děkuji za pozvání a taky, mějte se hezky, ať se daří. Díky, nashledanou. Nashledanou. No a to je všechno. Já chci ještě jednou poděkovat panu Kovandovi za to, že si našel čas a odpověděl na mé otázky. A vy mi určitě napište dolů do komentářů, jak se vám rozhovor líbil a s čím třeba souhlasíte a na co máte jiný názor. Pokud se vám toto video líbilo, tak mu jako vždycky dejte like, ale hlavně odebírejte tento kanál, ať víte o všech dalších novinkách ze světa kryptoměn. A já se na vás budu těšit zase příště.